UGenZardy.cz a vítejte u mobilní ochutnávky ze hry Honor of Kings, která vyšla tento rok. A vlastně jedná se, vidíte, takovou téměř stejnou hru jako LOLko, Wild Rift. OK, nebo ono to vesměs stejné. Pojďme si ukázat tady hlavní menu. Zde, třeba na polevé části dole, vidíte, že máte mail, customization, jo, spectre, communication. Máte tady toho víc, dáme daj, jo. Takové trošku pustky, bych řekl. Jo, v tom máte i nastavení. Tak, jo, tady si můžete nastavit vlastně změnu jazyka. Čeština tam není, jak vidíte. Můžete mít grafiku, jo, FPS, vyšší, nižší. Tady to všechno jde vidět. Tak, já bych to asi takhle nechal. Dále tady máte hrdiny, jo, které si můžete třeba pořídit, jo, na kterou lineu, třeba midline, tady vidíte, jo, pharma line, jungling, do džungle, je tady toho opravdu celkem dost. Prep je vlastně, že si je můžete nastavit, dát jim třeba, já nevím, tady smart upgrade, třeba nějaký na 117 dokonce, no, nechme ho tak zatím. Máme zde i inventář. Neskoumal jsem to zatím jak extra, ty věci v tom inventáři. Pak zde máme shop, ten je na vrchu, nebo nalevo, trošku uprostřed, v levé části. Zde vidíte, že máte pro nové hráče, jakoby nějaký ten hot, jejda. Máme tady hrdiny, máme tu skiny, fragmenty nějaké, jo. Nějaké kifování, speciální nabídky, je tady toho celkem dost. Ale ta hra jako taková má i takový trošičku zásadní rozdíl oproti Wild Riftu, který si ukážeme za okamžik ve hře. Tak pojďme na to. Dáme si třeba normálku, dáme Find Match a let's go. Tak, teď jsme si to odsouhlasili a máme si vybrat hrdinu. Oh. Takže, ale nevím, koho si vyberem. Jo, tady vidíte, na co to je právě jakoby vhodné. Tak si dáme třeba na tu midlane. To se hodí na midlane. Ale nevím. Farmlane. Midlane, my jsme midlane. OK, dobrý. Dáme si, můžeme si to changenout. Jestli chceme, jo, healy. Zároveň zde vidíte, když na to kliknete, tady máte ten change a nalevo máte tu line ukázanou, tak zde je vidět vlastně kdo kam jde, jo, takže vy vidíte, že jdete na mid lane, takže to je zároveň za mě super, že si takhle můžete v průběhu toho rozkliknout a je to jenom na vás, můžete si vybrat skin, jak jsme tam viděli před chvilkou, ty možnosti tam zatím jakoby jsou, ale prostě je to napodobení na LOLka, jo, to je... A vlastně si ti hrdinové mě přijdou podobní. Graficky, jak vidno, tam asi není co vytknout. Nevím, třeba dejme tohle. A vidíte, ten hlavní rozdíl proti LOLku je, že i teď můžu nakupovat, jo, jakoby koupit si třeba rychlost, nebo... Tady ale bohužel jsem mi neukázal, co je co. Co je trošku jako, no, fail té hry. Takže nevím, jako tamhle je to... Tak dáme si healy. Nice. Sejmuli jsme ju. Oh. Tak rychle zpátky, ať doplníme. Jo, vidíte, si zase nakoupíme, což je super, jo, v tomhle směru, protože když to tam nakoupíte, jakoby nemusíte se vracet zpátky k nákupu. Ta hra je v tomhle směru potom podstatně rychlejší. Ale zároveň... Mně to přišlo po těch jakoby pár her i takové trošku nudnější, jo.
protože to probíhá strašně rychle. Holy shit. Tak. Holka si myslela. Plníme staminu. To jsme zase sejmul. Si až srandu, ne? Já ani nevím, že jsem ho sejmul teďkom, ty kráso. Yes. Jo, je to v tomhle směru jako super. Je to celkem rychlé, ale na jednu stránku mi to přijde až příliš rychlé, příliš takové kdyby jednoduché, jako je možné, že pak to bude těžší. Jo, nebudeme říkat, že ne. Oh shit, mašky jedny. Na další stranu, jakoby, když to vezmeme, tak je to dost jednoduché, rychlé. Jo, Wilderift je zase v tomhle složitější, že vy musíte reálně jít na ten start a tam prostě, já nevím, udělat všechno pro to, ať máte, jo. Tak, tady to asi vezmeme. Jo, tady vám stačí jen proběhnout a doplníte si jakoby healy. Jo, tam nemusíte to rozbíjet, jak v louku. Což je taky super. Oh yes. Ale už se mě snaží jakoby sejmout. Nice. Healy. Tak, super. Shit, zdrháme. Holy shit. Tady jsem to nevychytal teda. Tady jsem to slova posral. Ale nevadí, hele, nevadí. Jo, je to v tomhle fakt jako super, že nakupujete, kdy chcete, jo. Ale jo, až tady na to když kliknete, tak vidíte vlastně, co, jako co dělá, jo. Ale nevidíte to, jak v louku. Že už se vám to ukáže jakoby zároveň jakoby v ten text, jo, u toho, než na to kliknete. Což jako v tomhle směru je to lolko lepší, abych tak pravdu řekl. Tak, pojď. Nice, mrtvej. To je mrcha. Rozbíjte to, když už toho, tak to rozbíjte, chlapi. Šup. Nice. Máme to. Je pod ní. Ha, to bylo easy. Tady vezmeme tohle, tady je tohle třeba. Já to upřímně úplně nevím, HPčka si vezmem. Aj. Nice. Ostává klepec. Tak, pojďme si doplnit si healy nějaké aspoň. Nice. Plníme si. Holy shit. Pojď, chcipni. Oh, dostala mě svině. teď to tam vidím vlastně, že mi to teď ukazuje, ale ono to po chvilce zmizí. Jo, cože? No je to blbý. No, tak to neukáže. Když na to přidržím prst, taky neukáže. To já jsem vzal obojí, OK. Je to takové jako, v tomhle trošku blbé, já bych potřeboval, kdyby to ukazovalo furt, třeba kdyby to prosvítilo lehce. OK, nebyl by problém, ale co to je? Kurně, co jsme zebrali asi. Pojďme jí na pomoc tady. Kam drháš?
Kam mě zdrháš? Chlapče, chlapče, chlapče. No už nezdrhneš, ty už nezdrhneš. Tohle nečekala, svinucha. Tak, super. Jo, takže vlastně chvilku se vám to ukazuje, vidíte. Jo. A po nějakém čase ono to zmizí, jakoby, což je... Nevím, no, já bych to tam fakt nechal. Co to dal brzo, ty jo? No, dal jsem to brzo. Krci dál. Ale to zničíme, pěkně, tu věž. Pojď, chcípneš. To za brzo. Nevadí. A po něm. Nepůjdeš po mě věži. Tak, easy. OK, recovery heal. Máme problém, máme problém. Ochu, kam je dáš? Nice. Oh shit, teď nás nakonec dostal, ale jako hodně fajn a to je, že jsme na midlaneu, už 14 kg, jako hraju největší pravděpodobností proti boťákům, jo. To je asi jasná věc, ale jako super, jo, jde to celku rychle. No, přijde mi, jako by, že tady nechodíme ani pro tady ty vlastně chovinky, prostě, jo. Což bychom měli. V lolku, když hrajete, tak samozřejmě tam pro ty draky chodíte, tady ty draky nebo co to je. Ale je ta hra delší, je ta hra podstatně delší, jen tady ta ne. OK, ale tam není, že jo? Takže nevím přesně, jak se ukáže. Tam kdyby je jako nějaký čas toho spodního. OK, musím zmizet. Oh shit, tak tohle se mi vůbec nepovedlo. Tohle se mi vůbec nepovedlo, tady jsem hodně zariskoval. A v celku úplně zbytečně. To byla velká chyba. Jo, tady se asi objeví za 9 sekund. Tenhle dráček. Jo, už jsou tam. Už jsou tam, ale podle všeho. Což je super. No, tak tady asi chcípne taky. Typek. To jo. No, tam je to hodně špatný. OK. Ale poběžíme tam. Že mu. A komu pomoct, ty kráso, komu pomoct. Jako všetci nějakým způsobem bojujou. A nevím. Tak jo, ten jde ani vpředu, jo, je tam vzadu. Tak, easy. Super. Pojďme pro draka, pojďme pro toho dráčka tady. Chlapi, pojďte. Jako mě by se hodilo, kdyby jako sem došli, jo, mě pomoct. Jakože moc nepomáhají. Tak. Easy. Nebo easy, no úplně easy to nebylo, protože jako když vám teammate nejdou pomoct moc, tak je to takové... No, docela blbé. OK, jdu jim pomoct sám, protože vidím, že tam je obrovský souboj. Easy, jednou máme dalšího tady. A už jsme vevnitř, už jsme vevnitř.
kompletně, takže to je super. Nice, dostal klepec. No a tohle je naše vítězství. Jo, jak vidíte, hra je v celku hodně rychlá, jo, je to hlavně normálka, takže určitě tam byli boťáci, možná jeden reálný hráč proti mě, možná dva, nevím, těžko říct, možná i všeci. Ale to nakupování jako v průběhu, jo, té akce, že nemusíte jít na spawn, je super. Ale už je blbý to, že se vám neukazuje ten text, co umí jaká věc. Samozřejmě tam se spoléhá na to, že vy to budete, jako se to naučíte na spaměť víceméně, jo, podle mého, že on se to opakuje. Takže do budoucna asi pro x hráčů tohle vůbec nebude prioritní věc, která by to měla mít, jo. Zase ale dobré to, že vám ten text tam nepřekáží při té hře a vidíte, jo, co se na té mapě děje i v té části. Ale jak vidíte, tak jsme tady krásně zvítězili. No, pojďme zpátky. OK, za mě jako hra velmi slušná, dobrá, stojí za to si zahrát, ale je otázkou, kolik hráčů bude ochotných tuhle hru hrát, když už je tady strašně dlouho lolko, jakoby mobilní, jo, ten Wild Rift. Jen přeci jedná se o totožnou hru, jo, totožné mechanismy hrací, jen na ně přijdete o něco rychlejší ta hra, to nakupování teda v průběhu té akce je lepší, než fakt se vracet na ten spawn. Graficky jako to je podobné, že jo, a nevím, za mě jakoby úplně to nevychytali, měli zvolit jiný druh třeba, nebo jinou možná jakoby jiný druh map, nebo já nevím, jo, prostě něco k tomu přidat navíc, jo, aby to vůbec zaujalo ty lidi. Ale jakoby moje hodnocení téhle hry by bylo tak jako, no, řekněme těch 8 z 10, jo. Graficky prostě ani nepotěší, ani neurazí, hratelnost super, takže nevím, záleží na vás. Hele, napište mi tady do komentáře něco, jak na vás působí ta hra, co by se tam změnili, co ne. A určitě vám vydám i video, jak v téhle hře změnit nick hned na začátku, jakoby, protože tady je to docela jako masakr. Jo, ta hra je v tomhle trošku zvláštní, jakoby, ale to si vysvětlíme potom. Tak jo, zatím díky moc všem, mějte se krásně a čau.